Climb, jo počkej, tady musím, aha, nějakou čestu, počkej. Čestku, No tak. pozri sa. Next reward available, aha. Nazdieľal som videoakciu, už 15 zliadnutí veľa. Už to stúpa. Pošli to teda mene. Playful match. Paragon. Tak to mají asi bugnutý, jako já už tam vám to posílal po několikáta. A já mám tady nějakou obrazovku, já to třeba ani přesto nevidím. Víš, jako to by to nevyskočilo vpravo dole? Ne, tam je šiptička jenom za třema. Možná, že už tak to... Tak to pošli ty. Já? Já tam všude vidím Adet Player Akaimiki. Já můžu pozvat Arciho, mám jenom Arciho, tebe nevidím. Tebe nevidím. Teď? Jak to, že mě nevidíte? Nevím. To jsi vůbec nějaký divný, ale... Tak vpravo na vrchu, jak jsou tam, no už... Klikni na něj, jenom klikni na něj v tom, nahoře těch panácích, vpravo nahoře a dej join party. Jdeš já. Na něj mám kliknout, jo? Klik nahoře, vpravo nahoře, no. Tam máš minix a dej join party. No. No, už jsme tři. Můžem, no. No já nevím, co jak se to dělá, klikni to. Ready. Paragon. Pak PPO si ještě musíme přidat, no. Kdo povedal, že s tím budeme souhlasit? To nevím. Já tě nechcem za priateľa. Ty vole, tak co si vemu teďkon, ale tady nějaký. Co si mám vzít? Já nevím. Já mám všechno zamčený. My to zkoušíme. Protože zatím nemůžeš, že jo? Musíš počkat, až si ostatní piknou. Aha. Ne, jedno můžu. Můžu nějakou. Jo, jakoby jo. Můžeš jich být tam, kde je ta hvězdička, tak to je pro lepší pro nějaký začátečníky a takový. Ale jakoby, jelikož od nás první pikuje, tak vlastně je ten problém, že vlastně ty si tou postavu nemůžeš piknout první, že jo? Aha. Teď až si můžeš piknout tu postavu. A co je dobrý, já vůbec to neznám. Select hero, lock in. Co jsi vzal ty teda? Já nevím. Tady nic, to co se mi líbí, jak tady není. Greystone je na meče na blízko, ta první taky je na blízko. Tohle to. Marloka. Ne, to ne, to já chci tuhle tu, tak. A custom vzal, jo? A ty tam pak musíš dát lock. Ježiš, to je ty vole. Ty jsi skoupil na blízko, ty vole. Já jo? Mhm. To je jedno. A já půjdu doprava, na safe lineu. Dávo, jestli někam máme jít. Jo, já taky nevím. Já tak máš tři liney mid, right a left. A kam jsi mít tím pispindurem? To, on je attacker. Je to tak... píše mid liner, že má mít. Ne, to se mění, to ti jenom, to aha. Jsou typy tohle. No tak kam budu? Ty jsi attacker, tak buď můžeš jít mid, anebo right se mnou. Já jsem totiž support. No a já mám mít. A já mám jít kam teda, vole? Jdi do pejla. Nebo koho máš? Ty máš taky atakra, tak jdi třeba na left. Waiting for players. A je to proti botům, jo? Je to zatím proti botům, no. To povíme. Ale jako i ti boti jsou celkem dost těžší. No, to jako ono. Pojďte se, jak jsem roztomilý. To je kráva ona, ty vole, to je ústa, kde jsi žarcáků, kdo tamhle? Tady. Tak já jdu na levo teda, no. Jste čvráci, vole. Musím já jdu doprostřed, ale nevím teda, jak to funguje. Ačkej, takže si uděláme tohleto, kvéčko. Tak většinou tady u mě to vždycky jeden aspoň rašuje. Zatím tady žádný tyhle ty minioni nejsou teda. No protože se ještě nespawnili, že jo? A se mnou jde nějaký blb? Já jsem tady sám, vole.
To je hustý, ale ona jak dělá ty pohyby, ne? Už tady ničíme toho, vole. Tyba, na mě už je... Hira. Na mě už je frér, ne? Tady. Ty zmrdě. Hele, já tu mám dva. Už jsme ho zabili, haha. First blood, 495. Enemy towers under attack. Ale já tu mám dva, ale ty vole, to je špatně, ale. Já vůbec nevím, já jsem někde v tom, v džungli a vůbec nevím, jak se dostat pryč, vole. Kurva, kam to jdu? Na, pravo na vrchu máš medbanku. Já nevím ani, kde jsem já, vole. Pečkem si rulej zpátky. Žlutá tečka, tečka. Aha, to já jsem si úplně asi dopadl. Hej, žluté tečky. Já už jsem tam našel. Jdem na chvíli lávk, potom dojdem, já. A jo. Ale měli byste jít ale jeden ke mně, nebo co? Tam je jeden afkuje, nebo co? No, ne. Jeden afkuje, no. No, tak to je špatně, když, ale. Když tak sečkem máte jakoby attack, defense, notify. Jako oni to tady ale rozdrtěj, to roz... Pomalu, ale rozdrtěj. Prosím tě. Ty bojou. Dívej, boom, prostane. Toho stáhne trochu. Nesmíš buď uvěže, no. Buď uvěže, oni si netroufnou. Troufnou jenom, zabijí ty miliony. Co myslíš, že dělám, vole? Oni si pak totiž netroufnou. Zase lev. A co si dáme teďko? Ečko? A co umí Ečko? Ty vole, viděl jsi to? Děl, tak já už jsem za ní hrál, že jo? Jo, aká je? Na pič. No, moc se dobře si za ní nehraje, hraje se mi nejlíp z Frieza. Do tady toho supporta. Já už nemám manu, že jako. Až se budou blížit, tam je zalez a nechodím do toho. Jako ne, hraj to logicky, Nemáme manu, ty nemáš zase moc životu zase. Já mám životu dost. Ne, jako máš, no, ale vole, on použije jeden spell a řetí. Počkej, ale potřebuji vole získat miliony, abych taky se levelil, víš co, a ne tady jenom stál. A on je tam jenom sám, kdybychom se do něj opřeli. Tak pojď, dělej. To už jsme mu zničili, víš? Ty vole! Zodal ty nebo já? No já jsem ho dal, ale ty jsi dostal asistenci, že jo? Level up! Level up! Tak co si dáme teďko? Čaku, kde jsi zas? Ale kome? Já se stahuju. Nechoď moc dopředu, ať mi nenáš. Neboj! Jako ne, že bych to uměl ovládat, jo, já to spíš odraduju, a... Jo, už to celkem daleko na tom medu. Jeden jde dál, Mišák, počkáme. Ty vole, Loumana, oni musíš na pomoc, ty svi. Jo, oni přichází, no. Čo jsou, kurde? Manu, aaa, už jsem udělal. Když tak se Bčkem stahuješ, jo, normálně. Ty vole. Kde to je, ty vole? V Heroes of the Storm. Zmačkneš Bčko a ono tě to portne. No, už jsem se objevil. Bčka, no. To je nějaká ledová kráva ona, ty vole. Tak jo. Však u tebe zabili, nebo? Ne, já jsem neměl HPčko, víš. Jo, jdu pomoc znamit. Defy.
Jak si to upgradenu, já to furt nevím, hold control to upgrade. No a... Control musíš mít to tlačítko, který používá, jakoby... No ale to nic neudělá, ale potom. No, kolik máš dole takových čárek, jakoby na... Čárek? Tak nad těma spellama máš čárky, že jo? Nad spellama? Nad spellama, ano. Mám dvě čárky a dvě čárky nad kolečka a dvě čárky u Ečka. A svítí ti, jakoby, jestli ti znázorňujou, jestli si můžeš něco upgradeovat nebo něco. No Erko mi tam možná tak... jakoby víš, nebo no, jako... no, tak si uvolení Erko. Ne, Erko je jako ultimátní. To mi nic nedělá, šok, ale. Takže... No, nevím. Erko zatím nic nemůžeš ještě. Nechoď do toho, to jsou granáty. Tam taky ne? Ty vole, au. Ty vole, on tady je buzerant, pacha. To jsem nečekal. To je nosoro, že se tak po mně jde, ty vole. Asi to trochu stahuje. Ty vole, já musím pryč. Proč nemůžu nějak skákat nebo něco? Bez rytíka skáčeš normálně. No já vím, ale jako, že bych dál chtěl skočit. Okay, já ho dám. Mrdovi. Tady máš ty kriple. No, ještě chvilku asi můj, hele. Šup. Tak pojď ty vole, teď se bojíš, viď? Šmejde. Jedu do jungle. Už je skoro mrtvej ten buzerant. Už utek, vole. Level up. Jsem dostal nějakou hromadku. A byli ty not ready. Pojď na hitu, jo. Mě zabije, kurva. Ach, to piče. Na pravou stranu a máme to vyhrát. Já jsem skoro mrtvý, jak jsem healuju ty vole, jsem co si nějak healoval. Zkus zmačknout 1, 2 nebo 3, spíš jedničku zkus zmačknout, jestli ti to healne. Ne. Tak to máš stejně rozbitý jako já. Tak počkej, ještě tady left control to upgrade. Jo, Erko jsem teď dal, tak uvidíme. Recall to base, ultra. Já na to seru. Já jim zničím nejdřív tu, skurvenou. Kuvěš posranou. Tak a je to. A Bčko. I'm ready, no tak dělej. Jo, to chvilku trvá, než se portne. Aha. No, je to. A tady si můžu něco kupovat jako volku, nebo nemůžu? No, to tady kartičky máš, myslím. A co s těma kartičkama? No, to když vyjdeš ze spawnu a máš jakoby no. Vpravo, vlevo dole jedenkrát nebo víckrát ready. No, a to mám dvakrát. Tak když půjdeš na spawn, tak ono by ti to mělo dát jakoby nějaký kartičky. No to mi dalo, ale je tam furt 0 ready jakoby, 0 krát ready. Tak to ještě jakoby se bude vylepšovat postupně. Aha, a za to si no. Kupuješ, za to ti to automaticky kupuje ty kartičky. No. Takový konzolový hodně, no. Že jsem čekal, že bude to chtět. Your power, bro. Dominating.
strany, miliony, vole. Já furt můžu něco upgradeovat, ale ty vole furt nevím co musí. Vlastně tady někdo nějaký čurák, zase nosorožčí, ty vole. Mám zabil, ty debile skurvenej, počkej ty šimejde. Zkoušíš ty vole. Nasra. Toho málem zabil toho debila. Jsou naše miliony ještě. To není můj výkaz jo, to je. Do piči, on mě dostal. Pičo, au. Já jsem se chtěl odportovat, já se zakytám. Au. Arci si vzal nějakého delinu, co střílí furt, ne? Pičo, tak to ne. Teď děvka, vole, zasraná. Tak jsi taky dostal, taky si dostal mini, jo? A taky ne. Já jsem myslel, že se tam dá třeba portnout, ty vole, na to. Tak, ale to, co to tady dal? Chceš pomoct starce? Ne, na co? Myslím, že tam někdo pomůže. To on je pušoval, takže ono prostě na to vytlačili, by zničili tu věží, ty. Co jste tam stali tolik těch minionů do prvnému, nám je tak zničí tak rychle? Naši hrozně chcípají. Ultimate ready. Nemám manu, ale k nám, jo, pozor. To je asi úžinu vyhled. Ty pičo. Já nemám manu. A ovo, travuju, no. Pojďte vy, buzeran. Tak, a mám vás. Ty, on je přitáhnul dopředu, ten buzeran. Ty, vole. Jsem pryč. Piči, tak ty vole, někdo mi to zabil, ty vole. To je kokot, ty vole. Já se tady s ním honím jako čurák, vole. Co to bylo? Ečko, jo. Co to je tady to, vole, to co on koupil? To Bčko do piče. Proč se nemůžu portnout, když jsem mačknul Bčko, proč tak dlouho trvá, hovna?
ale ona se převlíkla, ne, ty vole. Vy zabijíte ty miniony, úplně někde mimo. Jakoby ty, jako v lolku, tak to je vlastně jako na expení. A jdeme do chvíli. Neříkej. No. To jsem nevěděl. To si čurák, ale. Co tady děláte, vole, normálně tady, vole, pojďte, ty vole, ne, ale komej, tady je červená, tak ani seru. Tak to tady obejdu, komej, hele. Moje, ty čo, tady jsou dva, ty vole? Proč jsi mě přivedl do pěkný samostoky, vole? Proč tam vůbec lezeš, vole? Počkej, brdě, brdě, ajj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 j
les. Já jsem to chtěl obejít jako, víš co? No, obejít ty vole. Obejít, ale tam byli oni. No byl, ale já jsem myslel jako, že to bude jenom jeden, víš. K tomu věže jste tam měli, vole. Na tu věž jsem úplně zapomněl, že to tam brání. No, no. Ale ten Eren a Xraf za toho to jsme vlastně hráli, víš, jako první. Taky jste ho dostali jako? Já nevím. Ten s těma kruhama, s tím kruhem. Jo. Ale mě se furt nechce spawnovat, já nevím proč. Jak se mám spawnout? Musíš zmáčknout Bčko a čekat, než se ti jakoby uprostřed takový. Jo, tam byla hrozně dlouhá čekačka, já jsem to viděl. Ale furt nemám ty karty zase. Máš tam dole vlevo jeden krát? Vlevo dole? No. Jo, nulakrát ready, ale vedle vlevo mám třeba jo, teďkon jsem něco. Já vyvěděl. Dvakrát ready. No, teďkon tam mám jedenkrát něco. Tak teďka, když vylezete ze spawnu, tak by se vám automaticky měli koupit nějaký ty. Kartičku, jo. Pohněte. A jdeme midem, jo, nebo co? Jo, na midem, tak já to mám menší problém, že? Ty jsi můj hajzl. Killing spree. Vyšel kus ty, jsi moc daleko. Čau. Hele, důže nám, co tady je, vole? To je pojď, jo, to dáme, to je náš. Haha. Your power, gross. Unstoppable. You are unstoppable. On použil ulti, no to si děláš, co děláš. On je retardovaný asi trochu. Ten náš video se tady zmrazil, bro. To je retardovaný. To je u nich, ne? No. Zatej. Já nemůžu furt tu ultinu, mě to staré nemůžu tu ultinu. Pozor, pozor, pozor. Já nebo. Tady máš ty zmrze. Bacha, naběh, dostává, šup. No, jdeme na něj, dostává, hele, šup. Tady máš, hele, nazdar. Ty taky dostaneš. Já jsem umřel. Já jsem dostal dvakrát, to bylo power, super. Ten zmrna mi skočil tady. Jako poprděl. Tyjo, tady jich nějak moc? Já už vám tam jdu. Ulti na ryny. Utíkám, utíkám. Stání se. Jo. Menixi, ty vypadáš jak ten kokos toho Spidermana, ten. To trochu pus? No, ten jak měl takovou tu. Dobrý, toho jsem zabil toho zmrna, teď jdeme tady do něj. Jen provokuj. Tak, je to naši. Ty vole! Kurva, kolik tady je? Kde jsou naši minioni zase? Pič, oni je hrozně jak zabijí ty naše minioni. No. Pryč, já už jsem low. Dobrý, já to tady utáhne. Se dál nedostanu. Můžu zase něco udělat. Když už ten my?
An allied tower is under attack. Bitch of clock knockdown, they want to bitch. Proč se ta pinda nechce stáhnout to? An allied tower is under attack. Boom. Enemy annihilation. Už jak já miluju tady ty moje granáty, tohle co posílám třeba. Můžeš být strašně, ale strašně daleko třeba. Můžeš jedním jednoduše zabít. Koukám, že ty už máš full by arce. Asi jo, já vůbec nevím. Macha už jo, jo, jasně. To když jakoby dostatní stav, tak tam máš napsaný 50 milionů zabitej. Zabitý 3 lidi. 3 bomby. Ty krávo, mi to úplně nechci. Ona píču vydrží mini ty vole tady ta. To zase vylepší, no. No jako i ta moje píču vydrží jako. Ale tak ty zase máš damage, že jo, já mám taky damage. Tak máš tady ultinu, ty buzerant, a on má ještě dalšího kamaráda tady, ten zmrt. Ale v roku třeba se portneš na to, na tu mapu k ním a jde to a tady. Jo, ale to, tady to nemáš koupený, že tady, ne, ty píču, co to bylo. Tady asi je hodně větší nedostatek, to chce prostě proštudovat, jak oni to dělají. Protože... oni si kupují jednotlivě ty kartičky, že jo, tady zatím to máš automaticky, protože... Jo, aha. Ono ti to dává ty nejlepší karty, které ti to dát může. Nebo doporučený karty. Tím systémem. Vůbec nechápu, na co je ta moje pas, ty jo. To je pan. Já zkusím teď to Ečko, jo. Ty krávo, takový ohnivý vír, vole. No ne, ne, můj první kill. Ne, jako já tady celou dobu bojuju, vole. A jdeme, vole, do toho. To si děláte brzy, no. On vám teď udělá. To je jedno, vole, hlavně to za mě už to zničte, vole. Ty pičo, co to je? Tam nikdo nebyl a najednou jsem dostal takovou džetu, ty vole. Oni nám vychcípali všechny ty minioni, no. On má nějaký push, nebo co ten frajer, ty vole? Jo, ten najednou portnul úplně ke mně ten buzerán. Ty češ nějakou dálku ten buzík. Ty jo, potřebuji pomoct, jde po mně. No, utíkej, dostaneš. Utíkej, vole. Utíkej, arci, vole. Protože jsi, vole, jakože živ, poslední živej. Ano, vůlka, no, už to není. Očkej, on zmizel tady do toho lesa. Jo, vždy, že je tady. Ten čurák, ty vole. Přesně, že byl v tom lese, vole. Ty věž, já jdu za tebou.
9 vteřin ještě ultina. Byl jsem na ráno, ale tam je vlast. Šupák. Je čůra, jak jsem ho netrefil, bože. To je, vole, ty bůže nám. Buzerant, vole. Už je po mně, ale. To jsem přesně věděl, úplně po mně. Jak se úplně porne nahoru, pak ho nevidíš, vole, do pič. Friendly Tower Destroyed. Ty vole, po mně dostal, jo. Ale nechcel jsem... Vždycky vyskočí a zabije všechny, vole. Ale nechcel jsem mu dobře mini, veď. Vlastně. Jsem tam dal ten kruh a to. Ty se zabil, veď, nezabil. Nezabil. Měl dost HP. Jsi zabije, vole. Nějaký tank, vole. Mám ho. Máš, vole, jak zvěznou válek. Mongolia. Ten inhibitor, běžte bránit ten inhibitor, ať nedostanou ten. Jo, potřebuji army spawn. Aha, už jsou tady ty, vole, no. Tak už to zničili, to, tak nic. Pomoct, vole. To je svině, ona mi ho vyžrala, ty vole. Bacha, ty vole, tam nějaká píče zas, ty vole, vzadu střílí. Já zkusím odříznout, jestli to stihnu. Toho pushnout trošku. Co to je? Vodka, co jde toho ta damage zase? Oni tam jsou tři. Ty vole, ten Vigoran jde po mně. Zase jde po mně, zase ty zmrde. Kurá, kodek. Ještě je tam přeci, tam ještě další. Já máme dost, že mi podívej, že to je pozno prejít. Ten bude po mně, jo, to je... Na moment, tyhle ty přijdeš. U mě je taky, vole. S tom naběh jak magor, vole. Ty zemřeš, vole, pitečku. To je zapře ho, když mám málo HP. Ale nevím, kde jsem, vole. Ne, vole, já ho vůbec nevím. Dopředu vidíš, jo? Ty máš ultinu nabitou. To myslím fakt. Ani nevím, co je ultina, ale. To je to Erko. Erko mám asi. Ale neumím ho použít, vole. Zmačneš Erko a máš tam sniperku, že jo, jakoby takovou. To mám, jo. Tak počkej, až bude mít malo hápek, nahitujte si ho normálně v klidu pomalu. To jsem ten buzerán, pomoc! Teď. No, to mě zabije na ránu, to nestíhá, to zaměřit na něj. Teď ho zabije, no. No čo? Hruza. No ver či never, ten můj kurva pomalý internet už to zvládol. Ty vole. Je to taková konzolovka taková hodně, no. Ani ta grafika nejsem z ní tak odvařený, jak tady kluci se snaží říkat. No. A tak je to hezký. No je to znát, že to je Unreal jenom. Kdyby to byl Frostbite, tak to je všichni všechny. A hlavně jsou tady takový ikony, podobí konzolový ikony všude, ale takový... Potřebuji 3 vteřiny, když já 14 sekund, ale to bude. Tak dělej, ale. Teď, pojď. Takže by to mohlo být Ubisoft a mohlo by se mě jebat celé. Ne, Ubisoft. Ty vole, jsem chcípl, ty vole. Minus.
A no, vole, jsme ti o tom, jsem ti s ním pomohl jak svině, ale. Tak ty z toho máš body, já ani nevím. Máš to asist, jo. A chci už si dal nějaký kill? Jo, hned to začal, jsem dal asi první kill, a teď jsem taky skill. Jsem dal. Proč nemůžu běhat rychleji, on je takový pomalý. Jo, jsou. Nemůžu skákat nic. No už mi to loaduje. Your power grows. Myslím, že tato bavit nebude. Ne? Ne. Aha, to má nějaký tutoriál? Jo, jo, tam dva kratunky, to jenom aby se pravčil. No, já ho netrefil, to je buzerant. Nemám 8 vteřin, držte je tam. No už jde, to je buzerant. Co ta pas dělá, něco ta pas? Jo. Že by je měla... Tak jsem dole tam buzerant, ale už je mrtvej. Zkusím být v té pasti, třeba to něco dělá. Tak a teď seš mrtvej, kámo. Killing spree. Boom, enemy destroyed. Toto je tvoje jadro. Za nič jadro nepriateľa vyhráš, koko nebezpečný. No ale naozaj to je to také... ...trošku hranaté. No tam si můžeš zvětšit jakoby rozlišení, když máš horší grafiku, no, ono ti to udělá takovej ale umazaninu. Jak... No, já mám ty vole... Já mám 100%, že... jako mám to taky na 2000 na to. Ale jako není to hezký ani všichni maximálně, je to takový konzolový, ne? Pojďte srdce, bacha, je tady čurák, ty vole, ty buzerante. To je to zničený ten borek, ne? To dělaj, jooo! Sakra. Je mi to hodně, jo, ty vole. Ne, Miša, jako nechvěř. Ono to bude hitovat jenom tebe. Vždycky na vrchu vidíš, kolik tam je minionů, jestli tam můžeš nebo ne. No, můžeš jít dovnitř. Teď. 15%. Použiju 10. Pičo, to jde po mně, vole. Přeži, Miša. Jde po tobě hroch, vole. Nebo na sorry. Použij kvěčko, jestli ho máš. Teď, vole. Víš, jako ten máš kvěčko použil? Ne na něj, ne. Ježišmarja, no. Proč jsi otočil, Mišáku? No, otočil. A proč jsi otočil, když já nevím. A to je jedno, já jsem jim utek. No, utek jsem, no. Zde se potřebuji vyhealovat. Tak co tam máme? Mana a power, pěkně. Arci. Arci, počkejte na mě, já se tě chci prohlídnout. Počkej, já jsem si vylepšil Erko, teď se nevím, co to je. Vypadáš hrozně, ale... To máš tu sniperku, která se nabije ten laser, že jo? No to se musíš ale trefit, on když na něj zaměří, že on ti pak z toho uteče, že jo? No, já mám třeba takovou ultinu, že hodím prostě štít, který je hituje. No, to je nejlepší, jen to nemusíš mít. No a taky jsem neskusil tady žádný ty džungly udělat, že tady jsou nějaký, podle mě nějaký pindouze. Já si myslím, že čím víc těch džunglů tady jako uděláme, tím budeme víc rychlejší nadupanější a budeme možná lepší dávat, no. Já si myslím taky, ale asi jo. Double kill. Můžu po něm, pojď to, zabijem to znovu, ale. No, nezabijem se. Ale dostane. Dřív než nám nic tím. Nejde. Triple kill. A nevadí ty vole, mám 14. Nech utíká ty vole. Kriple je nebo to. Neskutečný, neskutečný. Dělej, jdeme do něj, jo, jenom to je, že ne. 6% skoru, 6% skoru, 7% skoru. Cože, skoupím do růží. Která prostě hodí kořet do růží a takový. Nechoďte tam, smíšáte, nechoďte tam. Zemřeš.
Bacha! Tady tam. Můžete jít, můžete tam jít. My jsou všichni. To je tady mezi často skurvený, ne? On je tak tam. Zapět toho zítko, ten je low. Ukážu, ne? No, no. Teď můžete. Tak, a core je dobrá. Jděte do core. No, už ale tu, snažme. Pěkně. Pičo, victory! Super. Jdu se vyčet. Dobrá hra? No, takový blbý. Už tam mám 7-7-10, jo. Kde to máš? Já 2-7 a 10 asistencí. No, mě se hraje tady za tu týpku celkem dobře, ona když pošle toho drona, tyvo, to je jak granát, kdyby zhodil, a prostě sticky bomba, klasická. A je to těžký, já ale ty vole. Když nevíš co, takhle poprvé. No, tak to je vše.